Malý svět Louise Stillmana. Louis Stillman se tiskl v tmavé, číhající, bezvětrné noci do stínu budov na jedné straně Wilshire Boulevardu. Tiše oddychoval, v ruce držel pistoli a se zvířecí kremostí postupoval směrem k Western Avenue. Plíživě nešlapoval na beton chodníku, schladlý nocí. Míjel vyplundrované obchody s oděvy, drugstory a laciné krámky s pootevřenými vrzajícími dveřmi. Město Los Angeles, malované studeným měsíčním svitem, bylo jediným nesmírným hřbitovem. Zmrčenlivé dlažby se tyčily vysoké a bílé náhrobní kameny budov, orámované stíny osamělé. Ulice byly pokryty převrácenými kovovými mrtvolami nákladních aut, autobusů a osobních vozů. Na okamžik zůstal stát pod širokým obloukem Fox Walton. Nad hlavou mu rozevíraly tlamy celé šňůry rozbitých barevných žárovek, ostré skleněné zuby v dřevěných čelistích. Louis Stillman měl pocit, že mohou každou chvíli spadnout a zprobodat mu tělo. Ještě čtyři bloky. Cíl cesty, malé lahutkářství na rohu Western Avenue, čtyři bloky jižně od Wilshire Boulevardu. Větší obchody jako Safeway nebo Trifmal, kde byly k mání jen zásoby exotických jídel, chtěl dnes v noci minout bez povšimnutí, co potřeboval, mohl najít spíš v nějakém menším krámku s potravinami. Vypátrat základní potraviny bylo stále těžší a těžší. Ve velkých samoobsluhách zbývaly už jen konzervy a sklenice exotických či silně kořeněných jídel, a kaviáru a ústřic měl už plné zuby. Když přecházel Western Avenue a byl už skoro na protějším chodníku, Zpatřil, jak se k němu blíží pár drobných stínů. Byli to oni. Okamžitě klesl na kolena a dolezl zarezivějící vrak Oldsmobile. Zadní dveře byly otevřené a tak se opatrně vsoukal na zadní sedadlo opuštěného vozu. Odjistil pojistku pistole a rozbitým oknem vyhlížel šest či sedm postaviček, které se rychle přibližovaly ulicí. Panebože... Viděli ho? Nebyl si jistý. Třeba o něm vědí. Měl radši zůstat na otevřené ulici, kde by jim mohl utéct. Kdyby dobře mířil, mohl bych většinu zabít, ale přesto, že jeho zbráně měla tlumič, mohli ji uslyšet a seběhnout se ještě další. Nevystřelí, dokud si nebude jist, že ho objevili. Přicházeli blíž a blíž a jejich malá, temná těla zaplňovala celý chodník. Bylo jich šest. Klábosili, poskakovali, krutá ústa otevřená, oči lesknoucí se v měsíčním světle. Už nejsou daleko. Jejich vřískavé fistulky zesílily, nebyly na pronikavosti. Ještě blíž. Rozeznával teď jejich ostré zuby a zcuchané vlasy. Už jsou jen pár metrů od auta. Ruka na pažbě pistole zvlhla potem. Srdce mu divoce bušilo v prsou. Už jen pár vteřin. Teď. Louis Stillman vyčerpaně padl na zaprášený polštář opěradla a pistole v rozechvělé ruce mu klesla. Přešli. Minuli ho. Jejich tenké fistulky se vytrácely, slábly s každým krokem. Kolem se opět rozhostilo hrobové ticho pozdní noci. Ukázalo se, že lahutkářství je pravý roh hojnosti. Police se zbožím byly zcela nedotčené a nabízeli bohatý výběr konzerv. Našel prázdnou lepenkovou krabici a začal do ní spěšně ukládat plechovky z nejbližší police. Jakýsi hluk ze zadu. Šouravé, škrábavé zvuky. Louis Stillman se pruce otočil pistoli připravenou k palbě. Proti němu stál obrovský sparchantělý vořech. Z hlouby hřtánu mu vycházelo temné vrčení, všechny čtyři zapřené k útoku. Tupé uši měl přitisknuté ke krátkosrsté lepce a z vražených čelistí odkapával tenký pramínek slin. Mocné hrudní svaly zvířete se napěly ke skoku, když v tom Stilman zareagoval. Věděl, že pistol je k ničemu, výstřely by bylo slyšet. Mrštil tedy po psovi těžkou konzervu vší silou levé paže. Trefil ho přímo do hlavy. Úderem při omráčené zvíře zavrávoralo a nohy pod ním poklesly. Steelman spěšně pozbíral zásoby a opět vyšel na ulici. Jak dlouho se mě ještě bude držet štěstí, uvažoval Louis Steelman, když se sebou zrážel zástečku na dveřích. Položil krabici s konzervami na dřevěný stůl a zapálil lampu stojící vedle. Komíhavé oranžové světlo ozářilo úzkou místnost s nízkým stropem. Dvakrát, říkal si v duchu, dvakrát se jí dnes v noci uniklo. A v obou případech tě mohli snadno uvidět, kdyby tě hledali. Nevědí, že si naživu, ale až na to přijdou. Zapudil myšlenky někam do pozadí mozku, co nejdál od té hrůzy, a rychle začal vyndávat plechovky z krabice a stavět je na dlouhou polici, na druhém konci místnosti. Začal myslet na ženy, na dívku jménem Joan, na to, jak bláznivě do ní byl zamilovaný. Svět ze Stilmana byl malý a tmavý, byl úzký a jeho chladné kamenné zdi ho tísnili na každém kroku. Chodil už několik hodin, chvíle mi také běhal, neboť věděl, že si musí udržet perfektní svaly na nohou. Teď ale kráčel za tenkým žlutým paprskem zakryté lucerny, hledal. Dnes v noci říkal si: Snad najdu někoho, jako jsem já. Někdo tady dole určitě musí být. Když budu pořádně hledat, určitě někoho najdu. Musím někoho najít. Předem ale věděl, že nenajde. Věděl, že v dlouhých tunelech táhnoucí se před ním najde jen mrazivou prázdnotu. Už tři roky hledal v tomto světě pod městem nějakého muže či ženu. Za tři roky proslídil. Celých těch 700 mil kanalizačních stok, které se větvily pod kůži města Los Angeles, jako žíly obrovitého těla, a nenašel nic. Nic. Ale ani teď, po všech těch dnech a nocích bez výsledného pátrání, nemohl se smířit se skutečností, že je poslední živý člověk v sedmi milionovém městě. Mečky nad ním stála překrásná žena. Oči ve tmě, někce planuli, něžné ruderty se usmívaly. Kolem nehybné postavy se jí neustále vlnila a vzdouvala pěnově bílá róba. Kdo jste? Zeptal se vzdáleným, neskutečným hlasem. Záleží na tom, Luizi. Její slova, jako čtyři kameny padlé do tiché tůně, rozčeřila jeho nitro. Vyburcovala celé jeho tělo. Ne, Řekl: Teď už nezáleží na ničem, jenom na tom, že jsme se našli. Bože, po všech těch osamělých měsících a letech čekání, myslel jsem, že jsem poslední, že už se nedožiju toho pst miláčku. Sklonila se a políbila ho. Rty měla vlhké, roztoužené. Teď jsem tu. Natáhl ruku, aby jí pohladil po tváři ale ta už začala mizet a splývat s tmou. Vykřikl a zoufale zatápal po její natažené ruce. Ale už byla pryč a jeho prsty spočinuli na hrubé zdi z vlhkého betonu. Tunelem odplouval v líně se svíjejících kotoučích vítr mléčné bílé mlhy. Dešť. Dlouhé dny deště. Stoky byly plánovány tak, aby zvládly i průtrže mračen, takže déšť Luise Stilmena nijak zvlášť neznepokojoval. Zbudoval si příbytek dost vysoko, bezmála tři metry nad podlahou tunelu a té úrovně voda ještě nikdy nedosáhla. Nerad ale tady podzemí zemí naslouchal zvukům deště, orchestrálnímu dunění rozlehajícímu se tunely, nepřetržitému bubnování proudů vody na poklopě vchodů, násobenému podzemními prostorami. A poněvadž se nemohl věnovat svým každodenním činnostem, četl si víc než obvykle. Povídky od Veltivé, Gordmerve, Aikena, Irvina Shoa, Hemingwaye, básně od Frosta, Senberga, Milejové a Delna Tomase. Byl to zvláštní, jak neskutečný mu připadal současný svět, když četl jejich slova. Nicméně tato neskutečnost byla jen prchavá a v okamžiku, kdy zavřel knihu, Opět na něho dolehla osamělost a úzkost z budoucnosti. Doufal, že déšť ještě brzo přestane. Blhko. Studené zdi, zima a blhko ze všech stran. Nekonečné zurčení a odkapávání vody. Hluché, pleskavé šplíchání padajících kapek. Zdálo se, že vlhko mu prostupuje celým tělem, i když ležel na palandě, zachumlaný do silných pokrývek. Zvuky, slabé výkřiky, pištění, štěbetání, písklavý šepot nad hlavou. Vlekli co si ulicí, nejspíš nějaký úlovek, nějaké zvíře, snad kočku nebo psa. Louis Stillman se zavrtěl a přitáhl si přiklívky ještě těsněji kolem těla. Oči měl křečovitě zavřené, naslouchal jasným, šouravým zvukům na chodníku a hořce je proklínal. Čert vás vem, řekl, čert vás vem všechny. Louis Stillman utíkal, utíkal, utíkal dlouhými tunely. Za ním se hnala lavina trpasličích stínů, sahajících od zdi ke zdi. V uších mu zněly vysoké řezavé výkřiky zdvojnásobené a strojnásobené ozvěnou. Chňapali po něm drápy. V týle cítil jejich sípavý dech, jako žhavý dým. Plíce mu div nepukly, tělo v jednom ohni. Pohledl na svoje rychle se míhající nohy, konali svou práci, se svědomitosti pístů. Zaposlouchal se do práskavého pleskání svých podrážek na betonové podlaze tunelu a napadlo ho, můžou mě každou chvíli zabít, ale moje nohy jim uprchnou. Poběží dál nekonečnými stokami a nikdy je nikdo nedohoní. Pohybují se tak rychle, zatímco moje těžké a neohrabané tělo se nad nimi kolébá a kymácí, brzdí je, unavuje, budí v nich vztek. Jak mě ty nohy musí nenávidět. Musím ale být chytrý a pozbuzovat je. Musím je poprosit, aby mě odnesli do bezpečí, jak dobře běží, jak měkce, jak rytmicky. Pak ucítil, že se rozpojuje. Nohy se začaly oddělovat od těla. Vykřikl hrůzou a bušel pěstmi do vzduchu, úpěnlivě je prosil, aby ho neopouštěli. Nohy se ale krutě uvolňovaly dál. V návalu děsu Louis Steelman cítil, jak se kácí a padá na vlhkou zem zatímco jeho nohy žijící vlastním animálním životem se hnaly dál. Otevřel ústa umístěná vysoko nad těma šílenými nohama a zaječel. Hrůzostrašný sen se přetrhl. Posadil se toporně na posteli a lápal po dechu zalitý potem. Dlouze se nadechl, stále ještě smrazením v zádech, sáhl po cigaretě a třesoucí rukou si zapálil. Noční můry byly čím dál horší. Uvědomil si, že jeho mysl se ve spánku bouří a evokuje v nočních hodinách všechny nashromážděné obavy dne. Opět si připomněl, jak to všechno před šesti lety začalo a proč je dosud naživu. Lodi invazorů z vesmíru zautočili na zem z nenadání, bez výstrahy. Byl to dokonale promyšlený a smrtící útok. Během několika málo hodin byli vetřelci se svým důvtipným posláním hotovi. Veškerá mužská i ženská populace země byla vyhlazena. Několik lidí přežilo, tím si byl jist. Nikdy nikoho z nich nespatřil, ale byl přesvědčen, že pár jich žije. Los Angeles přece nebylo celý svět a když unikl on, muselo se to na země kvůli poštěstit i jiným. Ve chvíli, kdy vetřelci udeřili, pracoval zcela sám ve stokách, kde dokončoval jakousi speciální práci pro svou stavební firmu v tunelu B. Dodnes se mu vybavoval osudný a příšerný hluk mamutích kosmických lodí a cítil nesmírný žár, který se od nich šířil. Ze stok ho vypudil hlad a přes noc se z něho stal unikát. Poslední žijící muž. Tři roky mu nikdo neublížil. Pracoval s nimi, naučil je mnoha věcem a snažil se získat jejich důvěru. Posléze ho však někteří začali nenávidět podezírat ho pro příbuznost s těmi ostatními. Naštěstí se mu podařilo prchnout do kanalizačních stok. To se stalo před třemi lety a od té doby na něho dávno zapomněli. Pro příště se vydával na výpravy nahoru do města jen pod pláštíkem tmy a nikdy se neodvažoval výjít do ulic, pokud ho k tomu nedonutili stenčující se zásoby potravin. Jednopokojový příbytek si zbudoval v těsném sousedství mříží uličního kanálu dost daleko, aby neriskoval, že bude spatřen, ale dost blízko, aby do něho za dne pronikalo alespoň trochu světla. Postrádal hřejvé dotyky slunečních paprsků na holém těle téměř právě tak, jako postrádal společnost lidí, ale nesměl se vystavovat riziku a opustit stoky za bílého dne. Když přestalo pršet, krčil se pod mřížovým pouličních kanálů aby vstřebal co možná nejvíc slunečního světla z toho málo, které propouštěli. Sluneční paprsky však byly skomíravé a jejich nepatrná teplota jen stupňovala jeho touhu, aby ucítil slunce na nahých ramenech. Sny, pořád jen sny. Je ti zima, Luizy? Ano, ano, zima. Tak pojď ven, můj drahý, na sluníčko. Nemůžu, nemůžu ven. Los Angeles je přece tvůj svět, Luizi. Jsi v něm poslední mužský, poslední mužský na světě. Ano, ale teď patří jen jim, patří jim každá ulice, každý dům. Neop... Nepustí mě ven, umřel bych, zaplí by mě. Pojď ven, Luizi. Splývavý snový hlas slábnul a snábnul. Ven na sluníčko, můj drahý, neboj se. Tu noc pozoroval skoro hodinu měsíc otvory v kanálovém říži. Měsíc byl kulatý a plný, jako obrovský žlutý reflektor na temné obloze. A Louis Stillman si vzpomněl poprvé po mnoha letech na večerní baseballové zápasy na Blue Stadion v Kansas City. Zamiloval si ty zápasy pod světly mamutího stadionu, kam chodíval s otcem, a kde hřiště vypadalo jako rybník pokrytý ledem bílého světla, a hráči připomínali neskutečné figurky na snové šachovnici. Malému chlapci tehdy připadal noční baseball jako kouzelná hra. Někdy ho napadaly šílené myšlenky, někdy za takových nocí, kdy ho samota drtila jako sevřená pěst a nemohl jí dále snášet, myslíval na to, že si jednoho z nich přivede dolů do stok. S jedním by se možná dalo vyjít. Pak si ale vzpomněl na jejich ostražité divožské oči, na jejich zvířecí neskrotnost a uvědomil si, že to je nemožné. Kdyby jeden z nich zmizel náhle a bez stopy, ostatních by se jistě zmocnilo podezření, začali by ho hledat a to by znamenalo konec všeho. Louis Stillman se zabořil do tapolštáře a snažil se neposlouchat zdálné skřeky, pištění, pronikavé výkřiky, zaléhající sem dolů z ulice nad jeho hlavou. Konečně usnul. Odpoledne strávil s papírovými ženami probíral se zvolna stránkami nějakých zašloutlých módních magazínů a prohlížel si všechny ty krásné pouzující modelky v půvabných šatech. Ženy na papíře byly štíhle a okouzující, dívali se chladnýma svůdnýma očima a pootevíraly ústa v dokonalých úsměvech, krása sama, něha, lesk a výřící látka. Něžně se dotýkal prst jejich postav, hladil jejich žluto -hnědé papírové vlasy jako by jim mohl nějakým čarovným zaklínadlem vdechnout život. A přesto bylo docela snadné představovat si, že tyto ženy nikdy opravdu nežily. Že byly pouze namalovány do nejpodrobnějších detailů nějakými lstivými umělci, kteří chtěli, aby vyvolali zdání fotografií. Nerad přemýšlel o těch ženách a o tom, jak zemřeli. Ať žije odvaha, usmál se Louis Stillman a zvedl do výše sklenku vína. V temně karmínové tekutině zajiskřila lampa osedlující místnost. Ať je odvaha a chlap, který má víc než dost. Vyprázdnil sklenku do dna a rychle ji znova naplnil z vysoké láhve, stojící na stole vedle postele. Vy se se mnou nenapijete, pane Há? Zeptal se postavy sedící schlíple za stolem proti němu, s hlavou složenou na rukou. Opravdu musím pít sám? Postava neodpověděla. No prosím. Naráz do sebe převrhl sklenku a postavili na stůl. No já vím, co se od chlapa čeká, aby vyhrál. Aby sám a bez pomoci dal celému tomu zatracenému světu na frak. I kdyby ta ryba tam venku byla velká jako hora a hnusná, jak všechny hříchy světa, od chlapa se čeká, že půjde a dostane ji, co? No jo, papá, há. Ale co když je celý svět plný velkých ryb? Může pak zvítězit nad všema? Jeden chlap sám? Ovšem, že nemůže. Kde pak papá? To si pište, že nemůže. Stilman v Rávorově přistoupil k polici v koutě dřevěného pokojíku a vytáhl z ní tenkou knížku. Tady máte, pane H, tu vaši nejslavnější, tu, co jste napsal nejčistěji a nejlíp. Stařec a moře. Předvedl jste, jak se jeden chlap dokázal postavit tomu svinskému moři. Odmlčel se a pak opět rozčileně zvýšil hlas. No tak mi sakra ukažte a teď, jak se porvat s tímhle mořem. Moje moře je plné ryb zabijáků a já jsem jediný chlap a na všechno sám. No tak? Čekám na odpověď. Sedící postava zůstala sticha. Dostal jsem vás, co papá? Na tohle odpovědět neumíte, že? Odvaha nestačí. Člověk se nenarodil proto, aby žil sám, aby sám bojoval, aby sám chlastal. Ani když má odvahu, nesvede sám nic a potom je všechno marný. Já povídám, že všechno je marný. Táhněte s tou vaší knížkou k čartu a vy sám taky. Louis Stillman mrštil knížkou po hlavě nehybné postavy. Oběť se zvrátila do židle, paže jí sklouzly ze stolu a malátně se rozhoupali. Byly pod látkou saka samé boule a chyběly jim ruce. Stále častěji se Louis Stillman v myšlenkách vracel ke vzpomínkách na svého otce, na dlouhé túry měsíční krajinou v povodí Misury, nolovecké výpravy a sálající táboráky, na hluboké lesy, v létě tak zelené a štědré. Vzpomínal na naděje, které otec vkládal do jeho budoucnosti a často se mu vybavovala slova toho vysokého, šedovlasého muže. Bude s tebe dobrý lékař, Luizi. Poctivě studuj a pracuj a budeš mít úspěch. Vím, že to dokážeš. Vzpomínal na dlouhé zimní večery, kdy se učíval u otcova velkého mahagonového psacího stolu louskal lékařské knihy a žurnály, dělal si poznámky, excerpoval a třídil fakta. Vzpomínal zvlášť na Eriksonovo velkolepé tříslaskové dílo o chirurgii, skvostně vázané a zdobené zlatem. Oblíbil si ty knihy nade všechny ostatní. Kde vlastně sešel z cesty? Sen nějak pobledl, cíl se vytratil a zmizel z dohledu. Po roce přípravného studia na Kalifornské univerzitě se vzdal medicíny na dobro. Ztratil odvahu a odešel z koleje, aby přijal místo laboranta u stavební společnosti. Ironí osudu to snad bylo právě toto rozhodnutí, které mu zachránilo život. Chtěl pracovat rukama potice a namáhat svaly. Chtěl si vydělat dost peněz, aby se mohl oženit Joan, a pak později chtěl dokončit studia. Důvody pro odchod z univerzity zmaření otcových nadějí, to všechno mu dnes připadalo tak vzdálené a dávné. Pojednou se ho zmocnila nepřekonatelná touha, touha probírat se opět stránkami Eriksonových knih, osvěřit si byt na krátkou chvíli pohodu a štěstí dětských let. Viděl si to třísvazkové vydání ve druhém patře Pickwickova knihkupectví Hollywoodu v antikvárním oddělení. A teď si uvědomil, že se za ním musí vydat a odnést si je do stok. Byla to nebezpečná a pošetilá touha, ale věděl, že ji uposlechne. Navzdory tomu, že riskuje smrt, vydá se pro ty knihy ještě dnes v noci. Dneska. Jeden kout Stillmanova příbytku byl vyhrazen zbraním. Jeho píchou byla Thompsonova automatická pistole, kterou získal ze zbrojnice Los Angeleské policie. Thompsonku Doplňovali dvě automatické pušky: Leaker 45 Colt a Hornetova 22, opatřená tlumičem. Vždycky sebou bral jen tuhle poslední, nejmenší zbraň, kterou nosil v pouzdru v podpaží. Neměl ve zvyku chodit do města s většími zbraněmi. Dnes v noci to ovšem bylo něco jiného. Kanalizační stoky končily dvě míle od Hollywoodu, což znamenalo, že cestou do knihupectví musí překonat dlouhý a obzvláště nebezpečný úsek na povrchu. Rozhodl se proto, že sebou kromě malé ruční zbraně vezme ještě pušku s automatickým nabíjením. Savageovu třicítku. Jsi blázen, Luizi, řekl si, když vytáhl na olejovanou zbraň z koženého pouzdra. Riskovat život kvůli třem knížkám. Stojí vůbec za to? Ano, odpověděla jeho druhá polovina. Stojí za to. Chceš přece ty knihy. A tak jdi za tím, co chceš. Brání-li ti strach, abys usiloval o tom, co si opravdu přeješ? Drží-li tě strach v temnotách jako krysu, si horší než zbabělec? Si zrádce. Zrazuješ sám sebe i civilizaci, kterou reprezentuješ. Když člověk něco chce, a je to správné, musí zatím jít bez ohledu na to, jakou cenu zaplatí. Jinak se musí zdát práva na to, aby ho nazývali člověkem je lepší s odvahou umřít, nežli žít jako zbabělec. Ach, papá Hemingway, vydechl Steelman a usmál se svým myšlenkám. Vidím, že jste opět se mnou. Vaše slova přece jen zabrala. Tak dobrá. Vydejme se za tou naší rybou, pokusme se ji dostat, snad bude moře klidné. Ruiz Steelman si přehodil přes rameno těžkou pušku a vydal se do tunelů. Běh mrazivým nočním větrem, tráva teď za dlažba a opět tráva pod nohama. Skrčit se do stínu, plíživě projít kolem obchodů a biografů, rychle přeběhnout pod vysokým chladným měsícem, bulvár San Monica, pak Highland, pak Hollywood boulevard a konečně po celé věčnosti zbyslých úderů srdce knihkupectví. Pikrikovo knihkupectví. Louis Stillman s puškou přes rameno a sleskou malou pistolí v ruce vklouzl tiše do krámu. Před očima se mu rozkládalo papírové bitevní pole. Celou podlahu přízemí pokrýval bílý příkrov roztráných knih, zalitý slabým měsíčním světlem. Stilman se otřásl. Dovedl si je představit, jak ječí, drápou se na police, divoce po sobě házejí knihy, pisklavě vykřikují, trhají, ničí jak to asi vypadá v ostatních patrech a jak v oddělení lékařských knih. Vykročil ke schodům a vyrvané stránky mu šustily pod nohama jako spadalé podzimní listí. Nedočkavý vyběhl po prvním krátkém úseku schodiště do mezipatra. Stejný chaos. Pospíchal a klopítal nahoru ke druhému patru, vyděšen představou, co tam může najít. Když tam s bušícím srdcem vyběhl, zašelhal do šera místnosti. Knihy byly netknuté. Zřejmě je ta hra unavili dřív, než se dostali dovnitř. A až sem. Sundal pušku z ramene a postavili u schodů. Podlaha kolem něho byla pokryta tlustou vrstvou prachu a když procházel úzkými uličkami, zdvíhal se prach vzhůru a bířil mu kolem nohou. Ve vzduchu vládla vlhká, kožnatá stuchlost, pach plísně a staroby. Louis Steelman se zastavil před vybledlou, ručně napsanou tabulkou lékařské knihy. Všechno bylo tak, jak si pamatoval. Zastrčil pistoj do pouzdra, roškrtl zápalku a zakrývaje plamen sevřenou dlaní, postupoval podél regálu s téměř nečitelnými tituly. Carter, Davidson, Enright, Erickson. Zhluboko nabral dech. Všechny tři svazky zvlacené tituly osleplé prachem, ale stále ještě čitelné, stály pečlivě vyrovnané a nedotčené na polici. Louis Stillman pod mě vytáhl každý svazek opatrně z regálu a sfoukl z něho prach. Konečně byly všechny tři knihy oprášené a neodvolatelně jeho. Tak si to přece jen dokázal, získal si ty knihy a teď jsou tvoje. Pomyslel na okamžik, kdy usedne se svým pokladem ke stolu a bude se probírat těma úžasnýma stránkama a usmál se. V zadní části krámu našel prázdnou papírovou krabici a do té knihy uložil. U schodu si přehodil pušku přes rameno a začal se stupovat k mezipatru. Zatím řekl si, se mě štěstí ještě pořád drží. Jakmile se však noha Louise Steelmana dotkla posledního schodu, Štěstí ho opustilo. Bylo jich plné přízemí. Ševelili jako mračno velkého hmyzu. Stahovali se k němu. Oči se jim v polosvětle divoce leskly. Stáli už i na schodech. Čekali na něho. Náhle už nezáleželo na knihách. Záleželo teď pouze na životě a na ničem jiném. Ústoupil zpátky, až narazil na tvrdé dřevo Berlení schodiště. A karton s knihami mu vyklouzl z rukou. Stáli u paty schodiště, hleděli vzhůru k němu, nenávist v očích. Když se dostaneš na ulici, říkal si Louis Stillman, budeš mít pořád ještě 50% šanci. To ale znamená, že se musíš mezi nimi prodrat ke dveřím. Tak do toho, ku předu. Louis Stillman stiskl kohoutek pistole. Dva z nich pod jeho střelami padly a v zápětí se Stilman vrhl přímo do jejich středu. Ucítil, jak se mu do košile zatěly ostré nechty. Uslyšel trhavý zvuk vyrvané látky. Bez přestání do nich pálil z malé automatické pistole a pod krupobitím střel klesli tři další ječící bolestí a překvapením. Ostatní se s řízkotem stáhli od dveří. Pistole byla prázdná. Na ulici odhodil, a strhl z ramene těžkou pušku. Plíce mu naplnil chladný a svěží noční vzduch a na okamžik mu to dodalo nové naděje. Pořád jim ještě můžu uniknout, myslel si Stilman, když přeskočil obrubník chodníku a rozběhl se přes ulici. Jestli nebylo slyšet střelbu, jsem pořád ještě ve výhodě, mám dobré nohy, nedohoní mě. Tu noc ho však štěstí úplně opustilo. Nedaleko křižovatky Hollywood, Burváru a Highlandu se na něho z druhé strany ulice vyřítila svěží smečka. Klesl na koleno a vypálil do nich. Automatická puška se mu začala škubat v rukou. Rozprášil je do všech stran. Jako stroj se dal do běhu středem Hollywood bulváru a když se k němu přiblížili, používal těžké pušky jako kije. Až skoro u Highlandu se mu tři vrhli přímo do cesty. Stillman vystřelil. Jeden se popadl za břicho a bláznivě padl bokem do roztříštěné zubaté výkladní skříně. Další se po něm sápal, když zahýbal kolem rohu na Highlandu, ale podařilo se mu ho setřást. Ulice před ním byla prázdná. Teď mu přijdou vytrénované nohy náramně vhod. Dvě míle. Uběhne je dřív, než mu další odříznou cestu. Útěk nabíjení, střelba. Pod smáčí košily stéká v pramíncích po obličeji pálí v očích. Míli už uběhl. Dobrou polovinu cestu k Stockham. Zůstali daleko za ním. Nestačili jeho rychlým nohám. Zbíhalo se jich ale stále víc a víc. Přitahování výstřely pušky proudili z postraních ulic, z obchodů, z domů. Srdce se mu nepravidelně bušilo. Dech drásal plíce kolik je jich kolem, 100, 200 a další přibíhají. Bože! Zahryzl se do spodní hortu, až ucítil na jazyku slanou chuť krve. Nedokážeš to, křičel na něho vnitřní hlas. Ještě jeden blok a dostanou tě, víš to? Zapřel pušku o rameno, namířil a vystřelil. V nocí se rozlehlo dunivé prásknutí mocné zbraně. Pálil ránu za ránou, ažba ho byla do ramene. Chřípí měl plné čpavého dýmu ze spáleného střelného prachu. Bylo to marné, bylo jich příliš mnoho, neprostřílí si cestu. Louis Stillman věděl, že brzy zemře. Konečně byla puška prázdná, poslední střela vypálená. Neměl kam běžet, neboť ho obkličovali ze všech stran a jejich kruh se zvolna uzavíral. Přelétl pohledem prstenec drobných krutých obličejů a pomyslel si – Ti vetřelci se zhostili svého úkolu dokonale. Zabránili zemi, aby dosáhla raketového věku, zabránili ji v tom dřív, než mohla ohrozit planety ležící za jejím měsícem. Byl to nesmírně schytralý plán. Vyhubit všechny pozemšťany starší šesti let a pak odejít stejně rychle, jako přišli a zanechat tu civilizaci živořící na primitivní úrovni, neboť dobře věděli, že páteř země byla zlomena, a ti, kdo přežili, promění se v divoké barbary, až jednou dospějí. Louis Stillman upustil prázdnou pušku k nohám a rozpřál se. Neblázněte, zapřísahal je. Vždyť já jsem jeden z vás. Co nevidět, budete všichni jako já. Prosím vás, poslouchejte mě. Ale kruh kolem Louise Stilmana se nemilosrdně zužoval když se sevřel docela, ozvalo se ze středu dětských postaviček hrůzné věknutí.